6 hodin a 53 minuty. Sestro, prosím, podejte mi skalpel. No skalpel teďka ne, pane doktore. A čím se to dělá tedy? Ne. My musíme říct, že teď budeme prezentovat takovou bleskovou akci. Představte si, potřebujete jít někam na ples, na důležité rande nebo něco podobného a potřebujeme vypnout, vyhladit obličej. Paní doktorko, vy máte recepty jak na to? Tak jednou z takových rychlých a velice efektivních metod je aplikace botulotoxinu, kterou si dneska v krátké ukázce ukážeme. Je to taková metoda, že se můžeme rozhodnout opravdu třeba týden před nějakou akcí, že potřebujeme třeba skorigovat vrásky na čele nebo v okolí očí a je to taková opravdu elegantní, rychlá, jednoduchá metoda. Dáme možná tak. Tak každý vpich i nechce je trošičku bolestivý, nemůžu vám zaručit, že vás to vůbec bolet nebude, ale nepoužívá se u toho lokální anestezie, takže jako ženy to vydrží. A muži i muži. Právě jsem si vzal mikrofon a budeme to tady snímat, jestli budete křičet, tak uvidíme. A můžou i muži. Určitě můžou i muži. Protože i jsou chodí často předsudky. Přesně tak. Jsou předsudky a pánové, kteří máte vrásky, tak se nestejte, on to opravdu je záležitost. Kolika? 15 minut? Tak nejdelší čas zabere ta konzultace, než si vysvětlíme vlastně, o co se jedná, jaké, komu to můžeme aplikovat, komu ne, co pak dělat po ošetření. Takže to nám zabere vždycky nejvíce času. Pak ta jednotlivá nebo ta samotná aplikace je otázka několika minut. Pojďme ji ukázat. Tak, já už jsem teda klientku viděla, takže už jsme si všechno řekli. Řekli jsme si všechny kontraindikace, indikace, takže rozebrání máme. Budeme píchat čelo teď v této ukázce a pak se ještě domluvíme vlastně na okolí očí, na takové ty vějířky. Nutno podotknout, že jste si tady paní připravovala nejenom tím, že byste s ní konzultovala, ale už jste ji i dezinfikovala nějakým způsobem, jsem viděl, to jenom pro diváky, aby určitě máme vidět, že tady je všechno v pořádku. Jo, máme vydezinfikováno, budeme vlastně píchat do nad kořen nosu a na čelo, potom teda na tady ty vějířky kolem očí. Vlastně botulotoxin je látka, která nám přeruší nervosvalový přenos, takže ten sval pak nepoužíváme, vlastně nebude používat klientka ty svaly v této lokalizaci. Ten efekt přetrvává plus minus 6 měsíců a to ne z toho důvodu, že by ten botulotoxin přestal působit, ale protože vlastně tělo je natolik chytré, že si obnoví dalšími chapadly vlastně to nervosvalové zakončení. Takže to tam zůstane tady. Se odnaučí pouze používat. Postupně se odbourává. Jo. A nemá to nějaké vedlejší účinky, že byste mi to například píchla sem a já měl potom. Musíte samozřejmě, že každý lékař, který to aplikuje, tak musí přesně znát jako anatomii těch svalů v obličeji, takže musí píchat tam, kde tak jako, je to indikováno. Mikrofon dám takhle z dálky, kdybyste hodně zakřičela, aby. Tak, pokročte. Tak, a můžete povolit. Takže paní doktorka nejdříve zjistí, kde ta vrázka je, nechá pacientku pokrčit, svraštit čelo a potom do té vrázky vlastně aplikuje tu látku. Bolí to? Ne. Ne, říká pacientka, ne. Že ne. Bylo to slyšet? Tak můžeme ještě jednou říct, že ne. Ne. Tak trošičku to samozřejmě cítit je. Můžete znovu pokrčit a ještě povolte. Kdy to začne působit ten efekt, nebo kdy to začne být vidět hned? Ne, ten efekt nastupuje postupně a vlastně nejvíce pátý až sedmý den, kdy vlastně už jako opravdu je cítit, že tam nějaká ta látka prostě je a že přestane vlastně krčit tu oblast. Tak a ještě můžeme pokrčit. A nemají potom ty pacientky pocit? Můžeme povolit? Ano. Jako když jdete například od zubaře a ještě vám to nepřišlo k sobě? Ne. Trošičku můžeme cítit takové brnění, to určitě ano. Může být brnění, může být trošičku i bolest hlavy, může se stát, že se strefíme do cévky, což bychom jakoby neměli. Může být jakoby malá modřinka, mírné zarudnutí, mírný odtok po vpichu, ale takový jakoby běžný. Jo, Paní doktorko, jak často se to může dávat, ten botulotoxin? Vlastně poprvé po těch 6 měsících, pak se ten efekt se prodlužuje, takže se píchá třeba po 8 měsících, po 10, podle toho vlastně už jak že sama si ty svaly klientka pomalu vlastně odvyknou. Protože vlastně nepoužíváme, takže ten efekt se prodlužuje. Tak ještě můžeme pokrčit. Tak si tak říkám, ty herečky jsou většinou známé tím, že si dávají různé plastické operace a chodí na tyhle úpravy. Jak potom mohou hrát, když nehýbou mimikou? No právě, že u hereček to není moc žádané, si myslím tady tohleto. Že?
Jak do? Někdo prostě třeba to čelo zase až tak vlastně že nepoužíváme to při té mimice, takže se dá i. Mm-hmm. Tak. Mm-hmm. Paní doktorko, jaké jsou cenové relace? Protože samozřejmě už asi jinde v republice za to můžeme zaplatit třeba víc a tak dále. Tak já řádové ceny. Jo, já si myslím, že samozřejmě centrum od centra jiné ceny, záleží na spotřebě toho materiálu, na spotřebě těch jednotek toho botulotoxinu. Toxinu. Myslím si, že není důvod jakoby mít rozdílné ceny mezi většími a menšími městy, protože ten lékař to umí stejně dobře v celé republice. A ta látka bývá stejná. A ta látka je stejná, takže si myslím, že jakoby není důvod někde to mít dražší a někde hodně levnější. Takže kolik takový jeden zákrok, asi tak? Takový jako to, je to, co děláte asi teď? Ličko, jo, asi nebudu teda říkat konkrétní ceny. Řádově. Je to řádově tisíce, když třeba uděláme celé čelo, můžeme se, já, opravdu bych to tak neříkal, třeba 7 tisíc. Já bych řekla, že těch, ano, tak 5 000 to máte. 5 000, tak to máte základ na takový krásný zákrok a pak budete mít čelíčko jako... Ale můžete vyhrát. Nevím, jako co. Vyhrát 5 000 korun a vy se podívejte, jak... Zkuste štěstí s dobrým ránem a získejte 5 000 korun. Stačí, když správně odpovíte na tuto otázku. Kdy naděluje Mikuláš? Bude to večer 5. prosince anebo večer 1. prosince? Správnou odpověď volejte na telefonní číslo 906 600 601. Na konci týdne pak jeden z volajících dostane za správnou odpověď 5 000 korun. 596, 118, 706. Teď tohle číslo vytočte a budete si moci vybrat z bohaté nadílky našich volných vstupenek. Tak například megakoncert buď v Ostravě, anebo ve Zlíně, kde najdete Michala Davida, Podůra, Čákovou, a tak dále. Vítě Vávra dokonce tam bude. Potom Lední reví pro děti, Disney Lední reví. A ta je v Praze a myslím, že taky v Ostravě. No a potom tady je koncert Lucie Bílé v Karviné, takže pojďte volat 596, 118, 706, můžete si vybrat z těchto 6 lístků, na které představení půjdete. Petře, co by si vybral ty? Já bych si vybral možná úplně všechno, ale to bych nemohl, protože pořadě, no. Pak už bychom nemohli nabízet dalším divákům, takže už máme někoho na telefonu. Dobré ráno. Dobré ráno, já odkud vás zdravím z Chrudimska. Odkud? Z Chrudimska. Z Chrudimska. A kam to máte nejblíž? No, záleží teďka na tom datu, kdy to bude, protože pojedeme k babičce do Ostravy, takže tak. Máme to blíž do Prahy jinak, ale... Takže Karviná, Lucie Bílá, tak ta je 4.12. v 19 hodin. Praha, tady je Praha výstaviště, to je to On Ice, Disney On Ice. 12.12. a tohle je tedy ve Zlíně, anebo v Ostravě, a to je 4.12. Tak, co to bude? Tak já vezmu asi... To Disney on Ice. Výborně. Takže 12.12. Je to vaše. Mějte se moc hezky, užijte moc si to. Moc krát vám děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Takže bleskové soutěže, jak správně počítáte, budou ještě 2. Sledujte naše vysílání. No a teď bleskově ještě počasí. Prožijte dnešní den v míru. Projektory Epson, to je moje. www.alza.cz. Dobré ráno. Minus 14 až minus 6 stupňů. To jsou aktuální teploty v České republice. Obloha je zatažená až oblačná a místy se vyskytuje občasné sněžení. Přes den očekávejte oblačnou až polojasnou oblohu, ojediněle se vyskytne sněžení, ale zpočátku, zejména na horách, bude zatažená obloha se sněžením. Teploty se budou pohybovat od minus 8 do minus 5 stupňů Celsia, na Moravě a ve Slezsku od minus 4 stupňů do nuly. Na horách se teploty budou držet okolo minus 8 stupňů. Foukat bude mírný jihozápadní až západní vítr o rychlosti 2 až 6 metrů za sekundu. Biopředpověď pro dnešní den je stupeň číslo 2, tedy střední zátěž, a rozptylové podmínky budou dnes dobré. Prosincová pranostika říká, není-li prosinec studený, bude příští rok hubený. Takže pokud bude letošní prosinec pokračovat tak, jako začal, tak si myslím, že se můžeme těšit na pořádně tučný rok. Hezké ráno. Prožijte dnešní den v míru. Projektory Epson, to je moje! www.alza.cz.
Dvě minuty po sedmé připraveny další souhrn zpráv. Nejprve aktuálně. Husté sněžení, se kterým se Česko potýkalo od včerejšího odpoledne, postupně ustává. Právě teď sněží už jenom ve vyšších polohách, především v Orlických horách a Krkonoších. Během noci napadlo v Česku v průměru přes 10 místy, ale až 20 cm sněhu. Nejvíc sněžilo na jihu Plzeňska a východě Středočeského kraje. Většina silnic v zemi je s opatrností snížených. Komplikace vznikají na příjezdech do Prahy. Za to České dráhy vyhlásily na celém území kalamitní stav. Nejhorší situace je kolem Prahy, Nymburka, na Brněnsku a v okolí Přerova. Server Wikileaks odtajnil už zhruba 300 dokumentů z avizovaných více než 250 tisíc. Jeho zakladatel mezitím prohlásil, že by americká ministryně zahraničí měla rezignovat, pokud se potvrdí, že chtěla, aby zaměstnanci jeho úřadu sledovali diplomaty OSN. Julian Assange začal střílet na nejvyšší posty. V rozhovoru pro časopis Time prohlásil, že by šéfka americké diplomacie měla rezignovat. Údajně nařídila zaměstnancům ministerstva zahraničí, aby špehovali diplomaty v OSN, jak to dokazuje diplomatická korespondence zveřejněná právě Wikileaks. Pražští kriminalisté pátrají po trojici mladíků, kteří 28. listopadu večer přepadli nedaleko Národní třídy 25-letou dívku. Zloděje zaznamenali bezpečnostní kamery v metru. Je jim 20 až 25 let a měří asi 1,80 m. Na sobě měli černé mikiny s kapucí a tmavé kalhoty. Léčba leukémie bude pro část dětských pacientů šetrnější a kratší. Od 1. prosince zavádějí lékaři nový postup, který umožňuje předepsat každému dítěti léčbu přesně na míru. Česká republika se zařadila do skupiny zemí se špičkovými výsledky. Samotná léčba ale znamená pro děti i rodiče velmi těžké období. Tolik zprávy, vy mějte krásné ráno. Sněhová kalamita ochromila včera celé Česko. Já se teď ptám Josefa Kudláčka z Global Assistance, jak vypadá aktuální dopravní situace. Dobré ráno, Josefe. Hezké ráno. Tak dopravní situace není vůbec dobrá. Včera odpoledne začalo v celé České republice sněžit. Tuto chvíli sněžení ustalo v některých místech, především na Vysočině, ale zatím ještě může pokračovat. O vážnosti situace svědčí to, že naše infocentrum Global Assistance přijalo jen za včerejší odpoledne přes 1500 telefonátů a další stovky zpráv pak kolegové zpracovávali do našeho systému. Napadlý sníh komplikuje dopravu v řadě míst České republiky. Některé obce jsou takzvaně odřízlé od světa, problémy jsou i ve velkých městech, například v Praze, v Brně, v Ostravě. Pokud můžete, do auta raději dnes nesedejte a pokud přesto pojedete, jděte velice opatrně. Silnice prvních a druhých tříd by měly být silničáři udržovány, silnicím třetí třídy se raději úplně vyhněte. Silnice jsou namrzlé, pokryté sněhem. Teď se pojďme podívat na řadu dopravních nehod, které po ránu komplikují provoz. Problémy jsou na D1, na 185. kilometru ve směru na Prahu havarovaly dva kamiony. Skončily napříč dálnicí a ta je v tuto chvíli neprůjezdná. Na příjezdu do Prahy po D1 a dále na ulici 5. května ve směru do centra se vytvořila kolona. Tady očekávejte velmi dlouhé zdržení. A na 352. kilometru ve směru na Bohumín se stala také dopravní nehoda. I tady si dejte velký pozor a projíždějte velice opatrně. Přesuneme se do Plzeňského kraje. Na dálnici D5 na 91. kilometru ve směru na Rozvadov došlo ke střetu dvou nákladních aut. Na místě probíhají záchranné a vyprošťovací práce a tady je v tuto chvíli dálnice úplně uzavřena. Očekávejte tady dlouhá zdržení v kolonách. Pokračujeme ve středních Čechách. Na rychlostní silnici R6 na 13. kilometru na trase Karlovy Vary Praha havaroval osobák. Zablokoval tady pravý jízdní pruh a naberete zde zpoždění asi 15 minut. A ještě Morava na rychlostní silnici R35 na trase Olomouc-Mohelnice poblíž sjezdu na příkazy bouralo v levém pruhu osobní auto. Částečně byste měli projet, ale očekávajte tady komplikace a zdržení. Můžeme se podívat ještě na provoz v Praze. Na kolony momentálně narazíte například ve Vysočanské ulici z centra v Poděbradské do centra na Štěrbohovské spojce na Prahu 9 a prakticky se zdržíte i na všech příjezdech do hlavního města. Provoz na těchto tazích hodnotíme stupněm dopravy 4 až 5. A ještě Brno, stupeň číslo 4 převládá ve Vídeňské ulici do centra, v Křížové do Poříčí, v Joštově ulici na Žerotínovo náměstí a také ve Sportovní do centra. Tak tolik doprava. Z infocentra Global Assistance vám přeje pevné nervy a šťastnou jízdu. Josef Kudláček. Pepo, děkujeme vám, také vám v Global Assistance pevné nervy, protože telefony vám určitě dnes budou zvonit.